Sledujete pořad Pár minut s Alex a mým dnešním hostem je malíř a sochař Martin Vavrys. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, měl byste vůbec nějakou jinou šanci, než živit se uměním, když oba vaši rodiče jsou umělci? To je správná otázka. V podstatě neměl, protože já jsem od mala vyrůstal v prostředí ateliéru. Původně ještě rodiče měli společný ateliér, později měl každý zvlášť ateliér, takže v podstatě od narození, od 3 let jsem maloval s rodiči v ateliéru, takže jiná možnost nebyla. Martin vystudoval soukromou střední uměleckou školu designu v Praze u akademického malíře Jaroslava Kláta. Ten o svém žákovi řekl, že ačkoliv by se nabízela tendence napodobovat svého slavného a ceněného otce, Martin si postupně vytvořil svůj osobitý a nezaměnitelný styl. Při své tvorbě si klade otázky, jaký je vztah dnešního člověka k zmechanizovanému světu a s dramatickou divadelností nastavuje s ironickým odstupem bystrého glosátora tomuto světu bohatě fazetové zrcadlo. Jaký je ten proces vlastně v hlavě třeba toho umělce, než jako přijde na to pravé, na to jiné, na to, co tady chybí? To trvalo hodně dlouho, protože žít v rodině umělců, kdy i předkové byli umělci, byl jsem ovlivněný hodně prací rodičů a odprostit se od toho je velice složité a po studiích zhruba 10 let mi trvalo, než jsem našel vlastně nějaký styl. Vy vlastně tady máte v centru Prahy ateliér i tady žijete. Jak se dá v hlavním městě tím uměním živit? Jde to? Nejde to jako v dřívějších dobách, kdy si obrazy mohly dovolit i kupovala střední třída, i nižší třída, neskupuje střední vyšší a vyšší. A dřív právě možná i vkusem a dobou, že teď je doba taková, že už nejsou prodeje, jak se říká, z ulice. Že ano, v galeriích ano, samozřejmě, i ty galerie to mají těžší, ale jak funguji já funguji v podstatě na nějaké doporučení známých a podobně. Samozřejmě musím o sobě dát i občas vědět v médiích, občas se někde něco napíše, toto platí, no, takže už to není jako dřív. Dá se podle vás nějaké konkrétní umělecké dílo označit za estetické navěky? Protože podle mě částečně podléhá i určitým trendům doby a to, co třeba bylo vnímáno před 20 lety jako úžasné, tak dneska třeba může být vnímáno jako kýč a často ti největší umělci bývají doceněni až po smrti. To je dost běžná věc, že až po smrti. A já si myslím, že umění by mělo být cítit jakési to řemeslo, že nemůže malovat člověk, který třeba nevystudoval kresbu, neumí kreslit, nebo mělo by to umění něco jako sdělit. Proto já třeba konkrétně abstrakci uznávám, ale musí zatím stát člověk, který zná řemeslo. Já jsem malíř spíše jako pozitivní a maluju nějaké životní příběhy. Nemůžu mluvit kolegům abstraktním malířům, co chtějí dělat. Každý má v sobě vlastně nějaké pochody myšlené, které tam věřím na něco vyššího, co přichází. Možná z hůry, jakože skrze nás, jako citlivější, možná přenášíme i současný stav, jak ve světě, tak všude jinde, i v politice, samozřejmě ve všem. Takže přenášíme nějaký náš stav, který vnímáme. Častými tématy vašich obrazů jsou třeba i ženy. Jak vy vnímáte tu ženskou krásu? Co je pro vás ideál ženské krásy? Estetika, krása, ano, to mě doprovází moji tvorbu. Jsem pozitivní malíř. Žena je pro mě jakési
stvárnění krásy a čistoty, nebo jak to říct. A rád maluju ženy. Povězte mi ještě vlastně, kdo je takový váš největší vzor, nebo kdo je pro vás největší inspirací z těch minulých malířů? Tak správně bych měl říct otec, protože ten mě naučil veškeré techniky kresby. Asi pamatuju, že když mi bylo nějakých 13 let, tak jsem musel až do 15 každý den namalovat portrét do půl těla, vlastně portrét i s rukama. To jsem musel každý den namalovat jeden portrét, jinak jsem nemohl jít ven s kamarády. No, takže otec mě velice, velice naučil všemu a jinak můj vzor je asi nejvíc Rembrandt. Mám nejradši Rembrandta. Tak já děkuji pěkně za rozhovor. Taky děkuji.